Dobrý den, zdraví vás, Lubomír Jelinek. Mám pro vás tip a současně návod, jak si vydělat prvních 10 tisíc bez zaměstnavatele. Jestliže máte počítač internet, tak neváhejte a nechte si zdarma zaslat návod, jak krok po kroku vydělat prvních 10 tisíc, aniž byste byli odkázáni na zaměstnavatele nebo někoho jiného, a nemusíte ani nikam dojíždět. Vyplňte prosím vpravo své jméno a e-mail a zašlu vám zdarma tip s návodem, jak můžete vydělávat z pohodlí vašeho domova a chaty.